prosím. Dobrý den, tady Karel Sedláček, Izover. Já jsem měl od vás nepřijatý hovor. Jo, dobrý den, prosím vás, já jsem se chtěl jenom zeptat na jednu ohledně suché podlahy. Jedná se mi o Izover Enco. Ano. Jestli se může dát do suché podlahy pod dvě vrstvy OSB desek. No, takhle, Enco se tam dát nemůže. To Enco má pevnost jenom 15 kilopaskalů při 10% stlačení. Pokud chcete materiál pod desky, tak Izover T-P, který má tu pevnost třikrát větší, jo. Ten má 40 kilopaskalů a ten už je dostatečně únosný. K práci ve společnosti Izover jsem se dostal tak, že po škole vlastně jsem předtím rok pracoval, nebo roka půl u vlastně firmy, která vyrábí střešní krytiny, a poté jsem byl osloven, zda bych neměl zájem pracovat i u tepelných izolací. A samozřejmě tepelné izolace byly zajímavé téma, protože to teplo a energie souvisí s ekologií. A já osobně si myslím, že ekologie je trend, kterým jsme měli jít. To znamená, vnitřně prostě cítím, že lidský život by měl také dát nejenom teda něco lidstvu jako takovém, ale i té naší planetě, aby jsme to tady prostě jenom nedrancovali a pak se nedivili, že naši děti vlastně už, jak se říká v jedné písničce, nebudou mít kde hrát. No. Nejvíce mě na práci baví ta rozmanitost, protože mám poměrně široký rozsah vlastně jednotlivých věcí, které řeším, ať už jsou to různé prezentace, školení, katalogy, natáčení videí, poradenství vlastně všeho charakteru. Je to poměrně rozmanitá práce a myslím si, že mě to velice dobře naplňuje. Mám asi dvě takové top věci, které si myslím, že dopadly velice dobře. Jedna je speciální aplikace Izover Smart App pro chytré telefony a tablety, kde si zákazníci můžou spočítat poměrně rychle parametry jednotlivých konstrukcí domů z hlediska tepelně izolačních vlastností nebo případně akustiku. A druhá věc je studentská soutěž, návrh multikomfortního domu od společnosti Izover, kterou vlastně jsem řešil už od nástupu do společnosti, a tato soutěž vlastně probíhá neustále, letos už je to mezinárodní soutěž 13. rokem. ČVUT, tak samozřejmě po střední škole, kterou jsem studoval v Plzni, jsem nastoupil vlastně na vysokou školu ČVUT v Praze na fakultu stavební, obor pozemní stavby a architektura. Čas od času na té fakultě opět se vracím tím, že spolupracujem s několika učiteli na té fakultě, kde jim děláme různé školení pro studenty, prezentace v rámci seminářů, naše výrobky tam prezentujeme a tak dále. Takže stále vlastně s fakultou aktivně spolupracujeme. Ta naše soutěž zhruba má rozsah obdobný, jako ty studenti pravidelně dělají. Když se tady podíváte, není prakticky žádný rozdíl mezi úrovní, kterou oni mají pro naši soutěž, a tu, kterou oni dělají v rámci té školy. Tak mé jméno je Karel Sedláček, pracuji ve společnosti Saint-Gobain Divize Izover. Už jsem vlastně v této společnosti 11. rokem, vlastně začal jsem v červnu 11. rok. Jsem na pozici vedoucího technické podpory, to znamená vlastně vedu tým lidí, kteří se spolu podílejí na poradenství našich zákazníků, tak to je vlastně méně jedna z funkcí našeho oddělení. Takový jako cíl, nebo co by se mi líbilo, je prostě, kdybych nějakým způsobem měl možnost se podílet nebo angažoval ve výstavbě vlastně baráčku na jiné planetě. Ideálně na Marsu.